Ahoj všichni. Zdravím a vítám vás u dalšího videa. Po dlouhý době, myslím, že je to měsíc nebo dva, možná dva. Samozřejmě standardně, když jsme odjížděli na Tankfest, tak stejně jako minulý rok jsem si připravil tři prdele videí, aby mi vydrželi celý ten Tankfest. Ale jak jsem přijel zpátky, jak prostě circumstances mi nedovolili ty videa začít znovu natáčet. My jsme se totiž stěhovali, jak vidíte, tak za mnou je prostor trošičku jiný. Vlastně na stejném pozemku byly, že jo, dva baráky díky nějakému odkoupení a tak. Tak jsem se s maminkou přestěhoval do toho většího baráku na tom samém pozemku, což znamená, že jsem sem přišel z Tankfestu a měl jsem přestěhováno. Nebyla tady, nebo elektřina tady byla, ale nebyl tady internet, neměl jsem tady počítače, byly tady všechno plesnivý, prostě jak vedle, ale horší, daleko zaprasený, všechno úplně šílený. Pokud jste neviděli ještě ten krátký vlog, proč nebudou videa, tak se ani teď podívejte. A chtěl jsem vám jenom ukázat, jak tady ten krásný strop, ten mimochodem taky krásný. Chtěl jsem vám ukázat, jak ten pokoj teď aktuálně vypadá. Teď je to v hodně lepším stavu, vlastně po měsíci dělnických prací, což znamená nový podlahy, nový malby, tady borci přiběhli a se škrabávali omítku a tak. Říkal jsem si, že bych to mohl udělat sám, ale kdybych to dělal sám, tak by to za prvý trvalo asi 20 let. Za druhý by se to daleko hůř sčítalo z hypotéky. Za třetí bych to v životě neudělal tak dobře, jako tyhle ty chlapci, co sem naběhli a prostě to všechno udělali. Je pravda, že se škrabávali asi 4 dny, jo. 3 místnosti se škrabávali 4 dny, což... Jako dali si na tom záležet, to ne, že ne, jenom otázka, jestli to bylo úplně potřeba. Každopádně, nový pokojíček teda, tak si tady uděláme nějaký to, ještě to není úplně hotový, když si tady zvedneme svou krásnou selfie tyč, tak uvidíme za mnou krásnou postýlku. Krásná postýlka, o něco větší než ta, co byla předtím, docela jí uslaná, dokonce jsem jí odchlupil předtím, než jsem začal tohle co natáčet, takže si toho važte. V okno ještě není dodělaný, na okně totiž jaksi nejsou ještě rolety, protože se furt dělá na střeše a lidi se bojí, že na to se bude prášit z té střechy, na ty rolety, tam, hovno. Tady se bude vevnitř ještě dělat nějaký změny, takže maminka se konkrétně bojí, že to potom nebude umýt, takže čekáme prostě na rolety a mezi tím je tam hozený starý prostě radlo, jako dobrý den na prasáka. Počítačka, ta je na tom starým dřevěným stole z IKEA asi za 5 kilo, co jsem si kupoval někdy minulý rok, který byl jako sekundární, protože prostě a jednoduše je netakovej strašně lehkej. Každopádně je hodně lehkej a bojím se o to někdy opřít, když tady na tom gamesím. Každopádně zatím to nějak funguje, počítačka funguje, routřík tam je krásně přibitej do zdi. Tohle to je makeshift prostě skříň, protože samozřejmě tu skříň, co byla ze zdola, bych sem nedostal v celku a kdybych ji rozebral, tak už bych ji nikdy v životě nesložil. Jak víte, jak to funguje prostě standardně s těma věcma z IKEA. Tady byla nějaká super stará skříň, co jsem ukazoval v tom vlogu. Někdo říká, aby si ji ode mě koupil, ale ta měla cenu tak 20 korun. A to jenom za ty hřebíky, tady jsem jí rozmlátil, vyházel z okna, a což byla mimochodem super akce. Tady samozřejmě ten druhý stůl, který jsem předtím normálně používal jako standardně, tak ten tady sedí v rohu a čeká tak nějak na to, co se bude dál dít. A za mnou světlo, který jsem chtěl použít dneska na natáčení, ale koukám tak na to, že tady je světlo docela dobrý, takže to asi není potřeba. Dobře. Druhá věc, proč nejsou videa? Máš pokoj, mixery, máš internet, tamhle krásný router jsme viděli, proč nejsou videa? Jestli sledujete minování kryptokurencí, to znamená Ethereum, Bitcoin a takovýchhle věcí, tak byste určitě všichni, tak určitě většina z vás bude vědět, nebo ty co to sledují, sorry, zase za mě to leze jak schlupatý deky, tak budou vědět, že RX 480, karta, kterou jsem já měl, je hodně dobrá na těžení těchhle z těch měn. To znamená, já jsem ji před rokem kupoval za nějakých 6,5 tisíce a teď jsem viděl, že prostě to borci prodávají za 8, za 9, za 10 tisíc. Říkám, ty vole, já s tou kartou jsem moc spokojený, tak já ji prodám a koupím si 1070. Prostě prodám ji za to, za co jsem ji koupil, při nejhorším, a koupím si něco lepšího za pár korun navíc. No, skutečnost byla taková, že jsem ji teda prodal úspěšně zase za 7 000, to znamená 5 kg jsem vydělal, což za použitou věc je docela hodně slušný. A teď, že si jdu koupit tu 1070 z těch peněz samozřejmě. No, takže jak to chodívá, tak když jsou vyprodaný AMD karty, které se nedají koupit, proto byly tak drahý, tak se nedají koupit ani Nvidia karty. Takže ve výsledku jsem si mohl koupit buď 1070 za 15 000, nebo 1080 za 16 000, anebo vůbec nic. Takže já jsem čekal, než spadnou ceny, čekal jsem a samozřejmě mezi tím ty peníze jsem rozfrcal, protože za první jsem si tady kupoval pár věcí do toho bytu, do pokojíčku novýho, a za druhý jsem byl na dovolený, že jo. Takže peníze pryč,
Nemám kartu, karty jsou furt drahý, když teď už se dají, tak nějak rozumně koupit za těch 10 500 třeba, když to člověk objednáš někde ze Španělska nebo z nějakých takových šílených skladů. A nemám peníze, nemám kartu, jsem smutnej, nainstaloval jsem si do počítače starou HD 6850, kterou jsem měl v úplně první počítači, na kterém jsem začínal dělat videa, tuším. Nebo to možná byla ještě předtím, co jsem měl, nevím. Myslím, že to byla úplně ta první, na který jsem dělal ty první super shit videa prostě s nízkou kvalitou a tak. Takže jsem si říkal, super nostalgie, zapojil jsem ji do počítače, nainstaloval jsem drivery a ta grafika začne úplně strašně křičet, když se zapojí. A nevím úplně proč, jako funguje. Hrál jsem na ní tanky, na nízký detail nějakých 70 fps, takže v pohodě, asi bych na tom mohl nahrávat, i když to vypadá jak prdel teda. Ale ta grafika prostě vydává úplně strašný kvílení, asi ten větrák v tom je nějak uvolněný nebo co. Nikdy jsem to neviděl, budu se pokusit to vyřešit, doufám, že to neschoří v ideálním světě. A nevím, jako, jestli úplně můžu s takovýmhle kvílením nahrávat, jako ostatně poslechněte si to. Že uvidíme, jestli tohle se bude dát nějak spravit, protože pokud se to nebude dát spravit, tak budu fakt muset koupit jinou kartu. Nevím, kde na to vezmu, protože si šetřím na řidičák samozřejmě zásadně a pár dalších věcí prostě. Víte jak, nastěhovat se do nového pokoje a vyházet půlku nábytku znamená, že musíte většinu toho nábytku koupit. Což mi samozřejmě nedošlo. Smutný mixérek, takže minimálně. Já dneska se pokusím, nebo určitě nastříhám tohle video, takže dneska v neděli by mělo být. Chtěl jsem i dneska nastříhat video z toho Tigra, který mám připravený, to znamená, mám natočený nějaký replay a takovýhle věci, ale potřebuju sepsat scénář a namluvit to, což samozřejmě u mě visí už 2 měsíce, potom mi Wargaming poslal další tank, ani nevím, co to bylo za tank, ještě jsem ho neotevřel a tuším, že prostě ten tank vypršel, takže bohužel, stejně tak jako jsme dostali na super testu nějaký tanky, k tomu taky prostě nemáme přístup, takže, nebo tam jsem měl přístup, ale měl jsem v prdeli počítač bez grafiky, nic nefungovalo, takže jako riperino. Každopádně já vám všem moc děkuju za trpělivost a očekávám, že pokud budu trošku schopnější s penězma nebo mi třeba přijde donate na 10 000 euro, tak si koupím nějakou grafiku a začnu nějak aktivně konečně ty videa dělat. Konečně už to mám tady všechno tak nějak hotový, už se tady v tom pokoji nebude nic dělat. Mimochodem druhá věc, jo, co jsem vám chtěl ještě ukázat. Včera se tady lakovalo topení, takže ještě dole jsou tady noviny. Každopádně topení je hezký, už není tak poblitý, jako bylo předtím, takže nice, mixer approves. Mám radost to, že jsem tady v hezkém pokoji prostě konečně něco, co není plesní, o co se člověk může starat, ale samozřejmě přivádí to hromadu prostě problémů z hlediska toho, že nic není, nic nefunguje a teď ještě mixer si chytře prodal tu grafiku. Přičem jsem na ní mohl začít těžit sám prostě, kdybych nebyl kokot, no ale tak bohužel kokot jsem, takže co se dá dělat, hoši? To bude pro dnešek všechno, doufám, že jste si užili můj 9-minutový rambling. Kdy jsem v podstatě neřekl nic. Děkuju vám všem za trpělivost, moc se omlouvám těm lidem, kteří tak nějak jako jsou zvyklí na ty moje videa koukat, nejvíce omlouvám samozřejmě těm, co mají saba na Twitchi, že jo? Protože platíte prostě měsíčně nějakých x doláčů za to, že jako co, no? Za to, že mixer si může potom koupit hambáč jednou za půl roku. Takže jste moc hodný. A hlavně ty, co zůstali sub, myslím, že je tam nějakých 5 lidí ještě furt, takže tux boys. Začneme znova dělat videa, začneme znova streamovat. Asi bych to trošku nějak jako přehodnotil, jak se bude ta tvorba dělat, protože neustále dělání těch stejných replayů už je taky trošku jako nudný, ale tvorba znova začne. Díky a čaute, pa pa.